Kámo, prostě po 2 letech zase Devour. Dobré, úplně easy. Musíme najít mražák, musíme najít... Co? Ty vole! Ty nebyle! Já jsem se dostal. Oši pomoc! Oši pomoc, on nebolí! On nebolí už! Mám 2 kosti, mám tady 2 kosti. Vysekne někde v nás. Nače? Rychlejší! Kdy? A uděláme potom jakoby 4 naraz, co by na to? Nače, stoj se, nače se děje. Říkej, nače zaj se neotačej. Ale tu. Teď každý... Ty idioty tupý. Tohle malé prasatko se na trh směl vydat. Tohle malé prasatko zase doma zutá. Tohle malé prasatko snědlo hovězí v dosti. Tohle malé prasatko ať prys se jen postí. A tohle malé prasatko neudělalo nic, protože jsem domácí jeho hlavu. Tady máš radši se najít na holku, ale malý hrubší hlas. Hasičák jen hasit. Jebe už ty. Nebuď ticho, se tomu s ním nebavit, když až. To znamená, že my budeme teďkom, jo? Půjdeme na místo, zaktivujeme toho, co nás bude hantit. Potom budeme muset sbírat takové zombíky, co chodí jenom po rukou, po zemi. Ty upálíme. Já mám benzín. V nich budeme mít kosti. A potom z těch kostí můžeme nalakat prasata, které potom pomocí toho benzínu dáme na to. Na stroj. Kdo poznáte? Uvidíte. Dobré, hej kamo. Tu jsou. Oh shit. Nějaké vlekánčí, jo? Jsou lékárničky, ty blbosti. Tady to je uprděné úplně lidi. Tady je George. Hej, musíme najít mražák. Musíme najít... Co? Ty vole! Ty nebyle! Já jsem se dostal. Co jsi tím dělal? Kamo, já se šáhnu na tady ty dveře, kamo. Já se šáhnu na tady ty dveře. Co je, kamo? To znělo nahoře, pojďte tam. Hej, počkej, ne, já vím, kudy musíme jít. Pojďte za mnou. Já už jsem si vzpomněl. Už jsem si vzpomněl. Kurva. Tady to maso odhodím, jo? Kámo, tuď mám pocit, musíme jít. Cčkem. O, jo. Što? Hej, teďko běžte do té ventilace tam. Já tam nejdu. Okay, man. Já to nejdu. Tak to nejdu, to máš uj. Hej, ču nahoru. Bože, vidíte to tam nahoře? A my to musí aktivovat, ne? Ale nejdřív. No, však jo, on se teďkom aktivuje. To čemu je? Kámo. Nice, pohoda. Hoši, pojďme nanosit, jako vždycky, tenhle benzín k tomu stroji, jo? Na kterém budeme drtit ty prasata. OK? A ten je kde? Tady je ten stroj. O, podívejte. OK, tak jí půjď na chvilku. Tady budeme dávat benzín, jo? A tady potom budeme dávat ty prasata tam nahoru na hák a budeme je spouštět do drtíče. A ona už nás teď... OK. To naplně nějaké zvuky, kámo. Co to je? Kámo, slyším klopítat prase. O, co to je? Kámo, to je nějaké zombie prase. Ještě 2 potřebujeme. Já jsem teďka upálil úplně nějaké zombie prase. A ještě musíme najít nějaké klíče. U mě jsou třeba 2, 3, 2 prasata v mě. A já potřebuji klíče, ale ty nemáš blízko, ne? Yes, kámo, já už jsem odemkl všecko. Já už mám všechny klíče vypotřebované. Tady někdo mě. Pojď tady. Máš klíče nebo ne? No, už jsem je vypotřeboval všechny. Aha. Já vám teďkom ukážu, jak se loví títí. O. Hodíš kost, to prase proto přijde. Vezme... OK, Tomáš vezme to prase, pojď. Pojďte. Zajdi tady po těch schodech a pověž ho tam nahoru na ten hák.
Nice. Teďkom ten benzín vezmeme a nalijeme ho tady dopředu. Jeden je dobře. Jo, stačí jeden. Je to tam. A teďkom vzít tady tohle kolečko, kdo chce, a to prase rosto. O. Let's go. Tak jdem na to. Jdem na to, hoši. Teď to začíná. Hoši, já to dělej. Ajajaj. Další, tak teďko to bude zábava. Mně se to nelíbí. Ale vůbec. Ale zatím to je jenom 1 z 10, takže to je úplně v pohodě. Bude pomalej a tak. Hej, No? mám prase zabít? Které? Co mám já? Hoši pomoc! Hoši pomoc, on nepově! On nepově už! Ještě ne. Hoši pomoc! Co? Hoši pomoc! Hoši! Jo, dobré, v klidu, je v klidu. Tomáši, pomoc! Kajsi. Jelen jste? Pomož mi. Help. Pomoc, pomine klopitník. Dobré. Počkej, kde je ta klec? Já mám 2. Je tu 2 někde? Jste? U klece z prasaty a potřebuji najít 2. Klec 2. Kde je klec 2? Musím se naučit ven, vole. Točíme? Dolů, teda to prase? No, toč. Ok, stačí ho dolů. Spadnu. Když nám spadnu. Tak tě to zabije. Fakt? Mhm. Nice. To máš 10. Hej, pojďte. Jedu tady ventilaci. Ok, to je nejhorší zvuk. Jsem rád, že to mám extrémně nahlas. Já teď. Hoši? On je někde tady. Kde? Tam jde někoho. Dobré. Hoši, pomoc. To je konec, já jsem mrtvý. Pojď. On mě zabije. Pomoc. On někdo umřel. On někdo umřel. Tomáš. Já jsem ti najdu lékárničku, tě zvedu. Já jsem přijmou lékárničku. Já mám lékárničku. Kámo, tak teďko jsem měl na haničku, on mě chytal. Pojď, Kámo, tady já jsem dostal brutální e-rape, ale takový způsob, kámo, tebe, když to zajebe. Tak to je, kámo. Je to hlasité? Pohluk asi. Jo. Dobré, jdem, mám prase. Mám ho zabíjet? Toč. On je v mrazáku. Zabijím. Dělej, jdem To je ven. hodně blízko. Kámo, to je hodně v prdeli. To nestihneme všecko, on je tady reálně. Díky Tomáši, ty vás. Tam poveš do prase. OK. Nachystejte se tam pak na tu prase, jo? Nachystejte se pak. Já budu točit potom dolů, jo? Jenom řekni, kdy to dolíješ. Tři, 2, 1, můžeš. On je tady. Hoši, zdrhejte. Ona mě pušuje. Zdrhejte. Kámo, tak to je psycho. Ty vole. Kde to máš? Hej, ne, Mám ne, 2 kosti, mám tady 2 kosti. Vysekne někdo v nás. on chytil Tomáše. Hej, Dančes, máš prase v ruce? Jo, ne, mám kanistru. Ale tak běž revivenout Tomáše. Tak když jak to, můžeme to zabít v prase a pak ten další. A bez Tomáše chceš riskovat, že budeme ve dvou jako prasata? Jo.
OK. Hej, on je tady, Tomáš je tady, kousek. Je, tak to společně. Hej, zůstaň tady nahoře. Hej hoši, když tak tady, na konci tady té věci jsou 2 kosti. OK. Říkej mi, Tomáš, říkej mi. Tu je všechny ty lisy. Kde je? Já doliju benzín, aspoň něco udělám. Já jdu pro tu prase, já vím jako. OK. Hej, mám naši kost, pojďte pro to kost, dělej. Pojďte pro to kost, dělejte. Naši, pojďte pro to kost. Kde jsi? Tady, uklec. Na levé straně, kdyby si ho od toho. Pojde tady, já se obětuju. Kámo, tak já to mám nejvíc nahlas. Nice. Kámo. Já potom zajdu revivenout Tomáše. Já ho jdu revivenout. OK. Jdi pro kost, tam vzadu, doleva, tam dozadu. Jest tam a pak doleva. Ne, Okay. dozadu, úplně dozadu a pak doleva. Dobré. Prase zase. Máš jít. Tam někde v klec někde. OK, já se... Je tady, když tak na konci byla kost, kde pro ní skočím a bylo to Já i vím, prase. já jsem ho zabil. Jo, mám tu kost. Oh no, hoší. Máš jít. Rychlejší. Uhni. To je za náma. Uhni, zdroj. To je za náma? Jo? Ale to ne? Jo, to je prase, ty blbečku. Co? Kdybyste našli to prase, tak řekněte. Jo, já mám tež kost. Počkej, je nastartovaná ta mašina, nevíte? Startuju. On byl u Teď mě. jsem to nastartoval. Natankovali jste to, hoši? Teď jsem to nastartoval, teď jsem to dal. Nice. Ok. Takže je tam, nevíte, jestli je nahoře Mám další prase? kost, hoši, mám další kost, mám další to máš u mě, na začátku úplně. Kam on tady běhá u mě? Na začátku je. Ty vole, hej bacha, on tady u vás. Jasně. Jo. No, hoši, prosím. Ne. Kámo, on chytil Dančese. Kámo. Počkej. To bych... Tu je lisek. Počkej. Kde ho zabili? Nevím, vůbec nevím. Teďkom je na Dančesovi, aby to dal co nejrychleji, abychom mohli revivenout, ať se spawne. Jestli tady dropnu kost na začátku. Jo. Další zmodlí se. Tak fakt jde. Ona je přímo tu. Ne. Poš ne. Ne. Ona je přímo tu, takže to je u nás. Kámo, nemůže trafu konečně. Tuto je. Nesu do kopytník. Někoho chytila. Dobré. Hej, kámo, teď jsem byl našli. Teď Je to Dančes. Já už mám baterku. Počkej, u mě byl ten zombík, malý. Mám kost. Zabil jsem tykou zombíka z kostí. Hoši, už vás vidím. Hej, tady je kost, pojď ke mně. Tady je kost. Jo, na začátku, že? A kde je prase? Ne. Ne, kámo, ona je za tu mě, hoši, já ty. Hoši, Prosím, ne. za tu mě. Hej, teď jsem byl, kámo, mrtvý, tak mě být. A zdrhej, tykom pouze zdrhej. No, nejdeš zase. Mě jedna. Ona bych to... Zdrhej, Tomáši, zdrhej. Já jsem tak postranej, kamo. Tam byla kost. Ona jde na mě. Zdrej, tam Je v klidu. Uklidnil se. Můžem pokračovat.
Protože když jsme u toho. Tady, co je vpravo, tu je kost někde. Tyba, tu jsem někde nechal kost, někde. Hej, tu byla kost. Někde. Já jsem ji tu Jo, viděl. já vím. Hej, už já vím, jak to uděláme. Zabijem ještě jedno a mám 6 lidí. A uděláme potom jakoby 4 naraz. Co vy na to? Co je tam? Co je? Radička, uj. Není tam, že ne? Jo, vole, Jdeme po mně. Načes, stoj se, načes se děje. Čekaj, načes, ať se neotačej. Ty prase. Kolo, to jsem udělal ten další manévr. Další. Oni mi nemluví. Dobré. Co je? Ne, už to dostal, kamo. Jestli to máš chytrá a neumí něco papu, kamo, jsem. Teď říkáš, že se siluje, tak si pojď teďku, kamo, že ani nevíš, kam asi. Zabijím prase. Jo, já jsem tady nahoře pověsil na sebe. Ole, ty vole! To si zabij dělal srandu. Kámo, to jsem rád, že jsme zjistili hodně brzo. Načes? Pomož mi. Ale tu. Teďkom každý, Ty idioty tupý. teďkom každý musí najít prase. Kurně. Hej, tu máš lékárničku? Nemám, já mám prase v ruce. On je tady Tady je někde. lékarnička vlevo. Jdi na časový. Tomáši, jdeš na časový, já jdu lékám. Jenom pověsil prase rychle jenom. Nechoď, ček se už věsil. Borci měli je lékarnička, úplně, Ale já jsem říkal Tomášovi, jdi tu lékárničku vezme, on šel věšet prase, kámo. Jedna tuna. Mám kost. Dejš tu je vedle nás přímo, dejš kost. Je u mě, on je prosím. Já jsem tak moc dead. Prosím. Prosím. Pojďme přežít ten útok. Vysvítíme ho. Co to? Tu je prase na spawnu. Máš Beru to, tu beru to. tu je prase. Yes. Nechceme to spustit? Jdu do čepovat. U mě. Je on. My zkusíme spálit, ne? Jsem Ne, dead. to máš to pustit? Jsem dead. Máš to pustit? Jo, můžeš. To máš. Ty debil. Někoho právě zabili. Voj to žiješ? Žiju. Ale nevím na jak dlouho. Oši, já tam mrznu. Umí tady zamkl v nažáku. Umí zamkl v nažáku. To jo. Nažáku, kámo. To je dobré. Žijete už někdo? Já žiju. Kde jsi? Já žiju, říkám. Kde jsi? Na spawnu. Máš tam lékárničku? Nevidím nikde. No, nepůjde. Tak je to konec. Mám prase na haku. Já jsem u lékárničky. Já jsem přímo u lékárničky. Voj to si opřibuju. Já jsem říkal, že jsem žil. Chvíli. Nice. Jo, Ty vole, já tu umrznu, ale. já tež. Musí to otevřít. Dělej, otevřít to. On to zamkl.
Je to otevřené. Jo. Ale možná bude tady nahoře. Hej, musíme najít dva Je to až prostě. Kámo! To ti jeba. Já jsem se tykom normálně skoro fakt reálně posral. Ty pičo. Kamo, ty moc je prasa. U mě lékárnička. Běžím. Tady. Kamo. Je to za tebou. Leželo lékárničce, ale... Vojta si neobžiju. Ne, neobživil. Ty volnej tu. Ale je v klidu. Ležím na lékárničce a musíme zdrhat teďkom. Teďkom jenom zdrhnám. Šachtou. U mě je kost. Nevidím. Já jsem u Dančesa, kámo, ale to není lékárnička. Dančes, vidíš lékárničku? Nevidím, co je. Mám lékárničku. Ale to je to mě tady. Lékárnička je v garáži. Jinou už tak v garáži je. OK? Hej, mám kost. Co to je? Jo, mě. Vyšlo dobro. Zdrháme. Hoši, zdrháme. Kryju ti záda. Jaha. Tak. Kdo kryje si záda? Nesměl jsem to pokryt. Jakoby... Snažil jsem se kryt záda teda. Mhm. Už můžete mě zvednout, prosím, a lékárnička je bez světě. Já jsem sám. Nepřijdu to ta lékárnička, když zkus. Tady je i kost. Já vím, kde jsou ty kosti. A ten Dančes je blízko. Hej, když je ten kost, tak na ten receptí prasat, tak tam je prase. Já vím, no. Dančes, jdu pro tebe. Pojď přes do té venty. Hej, máme šanci to vyhrát. Já nevím, jestli tam bych šel. Podle mě nás zabije. Hej, tam je kost. Mám prase. Ještě jedno. Hej, někdo najděte kost a jedno prase. Jednu kost a jedno prase. Mhm. Zkusím. Někoho chytil. Jde do kost. Stalo se. Tomáš, tak pojďte tu. Zůstaneme tady. Počkáme si, až vyběhne, utěče. Bacha, jde ventou. Pryč. Hoši, jsem. To mohlo. Tady to vaše cena, když je jedno prase, tak jsme vyhráli. Jo. Musím. Ale musíme. Řekni, proč to pokaže po mně. Prasátko. Hej, proč to pokaže po mně, Luči? Nevím. Koho chytila? Mě zabíla, mě tady zajeba. Mhm, tak jsme mrtví. To asi už nedám. Žiješ nebo ne? Jo, žiju. Ale to už. Běž za tebou. Jo. Já už nemám laserku a jsou tady další prasota. To je konec. Běž za tebou. Kámo. Já už jsem nemohl. Aha. jsme prohráli. Kámo, tak tohle byla hra, ty vole. Ne, já ne! Kámo! A i mě. Aha, vy tam věcíte. Oh shit. Kámo. To bylo hodně blízko.
kde prastanou byli.